poledne, přátelé, kolegyně, kolegové, pěkně vás vítám. Minule jsme hovořili o lidské společnosti, o tom, jak se člověk sdružuje a jak žije. A dnes bych v tom rád pokračoval. Vrátím se zpátky k té lidské výbavě. Člověk je společenský živočich v mnohem silnějším slova smyslu než jiní, nebo aspoň v jiném slova smyslu, protože je společenský, aniž by to byla nějaká jaksi vrozená nezbytnost. Člověk je společenský v tom smyslu, že je proto vybaven, tak jako pro mnoho jiných věcí, které nemá v nějakém jaksi geneticky vtištěném způsobu života, ale má pro něj určité schopnosti. A těmi jsou, jak už jsme si říkali, je schopnost gestikulace, výraz tváře, skutečnost, že člověk má tvář bez srsti, že má velmi bohaté svalstvo té tváře, které umožňuje velmi bohatou mimiku. A z toho pak z těchto těch jaksi předpokladů a možností lidé vytvářejí takové věci, jako jsou gesta, jako je úsměv a pozdrav. Prostě to, na čem se to společenství, čím se to společenství vytváří a udržuje. Proto tím, že tak už jsme tady mluvili o tom, že tam patrně velkou roli ve vytváření lidských společenství hraje od jak živa lov a společné jídlo. Tedy ten fakt, že když lovec uloví nějaký kus, tak má teď krátkou dobu veliké množství velmi kvalitní potravy, která se nedá uchovávat, kterou ty staré společnosti neuměly samozřejmě konzervovat nebo mrazit nebo něco takového, a které se muselo rychle sníst. A tím se, to je jeden z důvodů, proč u člověka odjakživa hraje takovou roli společné jídlo, hostina, na kterou navazuje slavnost a rituál. Většina lidských rituálů, když se podíváte dobře, tak v pozadí někde je nějaké společné jídlo. Už jsme tady mluvili minule právě o výměně darů a nevěst. Omlouvám se tady za tuhle tu trošku neomalenost, ale já jsem si vymyslel Claude Lévi-Strauss, který říká, že jaksi ta první, nejstarší forma lidské vzájemnosti je výměna nevěst. Strauss byl přesvědčen, snad právem, že zákaz incestu a tedy princip exogamie je pro je pro člověka charakteristický, a že tedy ta otázka, kde se vezme nevěsta pro ženicha, se v těch lidských společnostech odjakživa musela nějak řešit. A jsou také práce, které ukazují, jak se na tu výměnu nevěst teprve navěšuje výměna daru. Jo, takové věci, jako jsou svadební dary, nebo dokonce věno, nebo tedy výkupné za nevěstu, jsou dosvědčeny v řadě velmi starobylých společností. Ten z těch rituálů a slavností
jsem se tady zmínil o kůle a potlači. To jsou takové v kulturní antropologii slavné pojmy. Kůla je rituál, který popsal Bronislav Malinovský někdy začátkem minulého století, protože ho mohl pozorovat na ostrovech v sousedství Nové Guineje. V Melanésii, tedy na severovýchodním sousedství Nové Guineje, jsou skupiny drobných ostrovů, poměrně rozptýlených, kde a Malinovský byl Polák, kterého první světová válka zastihla v Austrálii, a Angliče Australaného jako příslušníka nepřátelské mocnosti, protože pocházel z rakouského Polska, tak ho strčili do zajateckého tábora. Zajatecký tábor byl na jednom z těchto ostrovů, a tak se Malinovský proti své vůli stal antropologem a proslavil se tím, co v tom zajetí vlastně napozoroval a popsal, když vydal tu svoji knížku o argonautech západního Pacifiku, tak ta se stala velmi rychle, se proslavila, a kůla patří k takovému arzenálu kulturní antropologie. O co jde? Ti obyvatelé ta věc se odehrává na Trobriandských ostrovech, což je skupina asi 15 ostrovů, poměrně malých a poměrně rozptýlených, jak jsem řekl. Jsou to ostrovy, které z jednoho na druhý není vidět. Ty vzdálenosti jsou v desítkách kilometrů, možná stovka. A přesto ty ostrovy tvoří jeden etnografický a kulturně antropologický celek. Mají společný jazyk, společnou kulturu. A tak Malinovského napadlo, jak je to možné, jak se to stalo. Čím se takováhle rozptýlená věc, geograficky rozptýlená, kde jaksi plavba z jednoho ostrova na druhý není úplně triviální, když nemáte GPSku, protože když se netrefíte, tak už se nikdy netrefíte. Že tam pak už zatím je tichý oceán a kdo se netrefil, tak už není do čeho se trefit. Už jsou jenom tisíce kilometrů moře. A dosti nevlídného. Takže a teď si všiml, že vlastně to společenství se udržuje takovým rituálem výměny daru. Ale rituálem velmi zvláštním. Malinovský také popsal to, co už bylo známo dřív, že ti domorodci, zejména na ostrovech, často mají zavedený systém nějaké výměny užitných věcí, toho, co potřebují k životu. Tak je na mnoha místech popsáno, jak ti rybáři na pobřeží, kteří chytají ryby, tak jak je vyměňují za zeleninu, kterou pěstují jejich sousedé ve vnitrozemí a tak dále. To je něco jiného. To, co Malinovský popsal a jak si co Malinovský s úžasem pozoroval a popsal, je výměna darů, které k ničemu nejsou. A které navíc ještě si nemůžete nechat. Tím ta kula probíhá, je vlastně jakýsi oběh. Kula znamená v tom domorodém jazyce kruh. A kula znamená oběh jakýchsi rituálních předmětů, říká se náhrdelníků a náramků, které jsou všelijak ozdobné, vyrobené, a které putují mezi těmi ostrovy v pevně daném pořadí, a to proti sobě. Jedny obíhají, kdybychom se dívali na to na mapu, tak jedny obíhají jakoby proti směru hodinových ručiček a druhé po směru.
A slouží k tomu, že jaksi probíhá to tak, že jednou za rok vznikne jakási takový jako škatule hejbejte se, a teď se tyhle předměty se musí pohnout. To znamená, ten, kdo je teď zrovna drží, je musí předat na sousední ostrov v rámci toho schématu. Kolem toho probíhá spousta vyjednávání, protože to být, i když jenom dočasně, držitelem jednoho z těch posvátných předmětů kuly je velký prestiž. Takže ti muži těch společností, jak si se navštěvují, vyjednávají, snaží se přesvědčit toho, kdo zrovna tu. Jo, máš těch předmětů, které takhle kolují, je omezený počet. A není možné ho zvyšovat vlastně. Ty předměty mají jakousi historii, jsou jakoby slavné, nebo mají dokonce, některé mají snad jména dokonce, aspoň podle Malinovského. A teď, takže se tam vlastně každý rok odehrává takové jako vyjednávání mezi těmi ostrovany, kdo komu, ten, kdo tu věc zrovna drží, komu ji příštím tom předá. To složitější, trošku jsem to zjednodušil, ale... A teď je to, co tak jako si člověk říká, tak jako k čemu to je dobrý, že ty lidé z toho nic nemají, jak jsem řekl. Oni si ten předmět nemohou nechat, musí ho poslat dál. A zároveň, jo, a teď jak ty předměty obíhají proti sobě, tak se samozřejmě občas vyměňují jeden za druhý a tak. Ale výsledek, jak si že moderně řečeno, je to hra s nulovým součtem. Prostě nic z toho nikdo nezíská jako nějaký profit. A tak Malinovský si všiml, že nebo pozorování tohle podivuhodného toho přivedlo na myšlenku, že vlastně nejde o to, o ty předměty, ale jde o ty závazky, které tím vznikají. Jde o ty vztahy, které se tím vytvářejí a udržují. Že když někdo někomu jaksi předá na sousední ostrov ten náramek, tak si ho tím zavazuje. A takhle se tím předáváním, které zdánlivě nic nemění, tak fakticky tká jakousi síť vztahů v té společnosti, která jí vlastně je to jediné, co jí drží pohromadě. V tomhle ohledu je ta kula jako velmi zvláštní, ale později, protože ten objev byl velmi překvapivý, tak se jaksi etnologové vrhli na to, že začali hledat stopy něčeho podobného jinde. Ukázalo se, že něco podobného se vyskytuje v celé řadě jiných společností. Není to takhle spektakulární jako v té kule, ale ten princip, že vlastně těmi dary se vytvářejí závazky, ten se tam všude vyskytuje. To, že tak, a potlač je jiná, jak si vypadá na první pohled, hodně jinak, ačkoliv zase tam o něco podobného jde. Potlač je takový rituál, který je popsán ze Severní Ameriky z 18. a 19. století, a to ze západního pobřeží Severní Ameriky, na pomezí Spojených států a Kanady, než tedy na té severnější části. Tam ty indiánské kmeny mají, jak si pěstují, takovou zvláštní slavnost, které se říká potlač, která spočívá v tom, že náčelník nebo člověk, který si chce nějak posílit prestiž, pozve své sousedy k potlači. Potlač je jakési sezení, nebo by se říct jakási hostina, kde si ti účastníci jaksi se trumfují v tom, jaké dary si navzájem dají.
Takže ten, kdo ten potlač organizuje, tak musí sehnat velké množství věcí, které se jako dary hodí. Mají také v tom ti severoameričtí indiáni měli v tom jakousi hierarchii těch ceností, které se takhle mohou prezentovat. Na nejvyšším místě je něco, čemu se v antropologii říká kopr, měď. Jakýsi kusy plechu, viděl jsem jich pár v nějakých muzeích, úplně nerozumím, k čemu to bylo. To může být zdobený tepáním, nebo co je to prostě kus měděného plechu. A kromě toho se takhle dávají se pokrývky, tkané věci a jiné, všechno možné. A nakonec, když jaksi už dojdou ty připravené zásoby, tak to může být cokoliv. Mohou to být otroci, mohou to být manželky, mohou to být kánoje, prostě všechno možné. A vlastně jo, ten potlač je ukazuje jakoby tu takovou drsnější stránku té výměny. Spočívá v tom, že ten kdo zve, tak jaksi, když tam ti hosté přijedou, tak on začne recitovat takovou báseň, kterou na to složil a která z nich ze všech udělá pitomce. Která je, jaksi je urazí, říká jim, jaký jsou nemožný a ubohý a co tady vlastně dělají a proč si vůbec troufli přijít a tak dále. Načež následuje to vyměňování darů, kde jaksi na každý ten dar musí ten obdarovaný odpovědět nějak. Někteří autoři říkají dokonce, že musí dát něco víc. Ta celá věc asi fungovala v době, kdy ti indiáni byli velmi chudí. Většina těch záznamů antropologických je z konce 19. století, kdy tam přišli běloši a museli velmi brzy ten obřad zakázat. Protože on často vedl k tomu, že se ti lidé pobili. Když jaksi došly ty dary, tak jak jsem řekl, tak se začali dávat otroci, začaly se dávat manželky, začaly se dávat kánoe, tedy základní prostředek obživy. Takže to většinou skončilo nějakým masakrem, a tak to ti američtí guvernéři velmi brzy zakázali. A ono se to taky trošku jakoby vymklo tím, že ti lovci kožešin mohli vyměnit za kožešinu mohli získat obrovské množství strojových tkanin. Takže se ten potlač ztratil měřítko a některé ty popisy udávají, že tam sedí zvláštní počítač, člověk, který počítá ty přikrývky, protože někdo přinese prostě štos přikrývek a teď ho musí někdo honem přepočítat a vytvořit ten protidar. To, co je na něm zajímavé a co podle Malinovského je a dalších, že tu celou věc, jak si proslavil francouzský etnolog Marcel Mauss v té slavné knížce Esej o daru, která existuje česky, malá knížka, kterou vřele doporučuji ke čtení. Je to taková jako opravdu kulturně antropologická klasika první třídy. To, co podle Mausse jsou ty dvě věci velmi podobné, a to v tom, že každého zavazují, Mauss říká, že v té společnosti platí s ohledem na tyhle ty obřady, platí tři pravidla, tři povinnosti. Především se toho celého účastnit. Nikdo nesmí chybět. Za druhé, když vám někdo nabídne takovýhle dar, tak ho nemůžete odmítnout, musíte přijmout. A za třetí ho musíte přiměřeně oplatit, a to ale ne hned. My známe něco podobného, co se tady
dodnes děje o Vánocích. Vánoce jsou dnes opět se strašně podobají potlači s určitými ovšem rozdíly. Ten hlavní rozdíl je v tom, že ty v té kalkulaci moderních lidí je vždycky hlavní to, abychom nezůstali pozadu. Takže tetička nám určitě něco dá, my musíme dát něco tetičce, co to asi bude, a musí to být tak, aby jsme tu tetičku trošku trumfli, pokud možno, tak jako v tom potlači. Ale v těch klasických potlačích základní rozdíl je v tom, že vy tu věc nesmíte oplatit hned. Když vám někdo věnuje, dá vám přikrývku, tak aby byste honem šáhali někam a chtěli mu tak něco dát, tak ho vlastně urazíte. Protože podobně jako v té kule, smysl toho celého počínání, té výměny darů, nejsou ty předměty, ale ty závazky, které se tím vytvářejí. Prostě ta společnost se tím obnovuje v tom, že všichni jsou si něco dlužní. Každý má u někoho, je někomu něco dlužen. A musí to nosit v hlavě, musí si to pamatovat a při vhodné příležitosti to oplatit. Tohle je fenomén, který známe v různých formách, prakticky v každé společnosti. Jak jsem naznačil, dávání dárků dodnes je i v moderních společnostech samozřejmost, která se ovšem velmi zkomercializovala, protože ten zájem o ty dárky mají hlavně ti obchodníci, kteří je prodávají. A ty jakoby jsou mimo, ty jsou v pozadí, ty dodavatelé těch přikrývek a jiných neužitečných věcí. Ale to, co se pak děje mezi těmi dárci a obdarovanými, to je pořád stejné. Vlastně vytváří to, udržuje to jakési vztahy, obnovuje je to a udržuje to jakési závazky. Bohužel nemohu se tomu tady víc věnovat. Je to moc zajímavý téma. Jenom zmíním, existuje knížka jednoho čínského antropologa, který vystudoval ve Spojených státech a v 70. letech minulého století se vrátil do své rodné vesnice a začal zkoumat, jak tam vlastně ten oběh darů v té vesnici funguje, jak to tam chodí. V Číně to funguje tak, že ti lidé nejsou to potlače, jsou to nejčastěji dnes narozeniny, mají něco slaví. A když něco slaví, tak připraví jakousi knihu hostí a lidé přicházejí a přinášejí dary a píšou je do té knihy. Často jsou to peníze. Takže proč je to takhle pečlivě vedou? Tak on měl možnost, jak si dát dohromady údaje o celé té vesnici za dlouhou dobu, ukázat, kdo, komu, jak a tak dále. Ten člověk tvrdí, že asi 10% jejich toho, co mají, se rozdá a respektive zase dostane jako dar. To tvoří, není to úplně zanedbatelné ani z hlediska jakoby toho domácího hospodaření. A taková nejzajímavější věc, na kterou ten člověk přišel, bylo to, že tehdy někdy v koncem 60. let tam v té oblasti byl takový horlivý stranický funkcionář, který donutil ty vesničany, ty sedláky, aby odevzdávali státu víc rýže, než byli povinni. A strašně je tlačil, aby odevzdávali víc a víc, což oni nakonec udělali a v důsledku toho tam v té oblasti vypukl velký hladomor. A při tom hladomoru tenhle ten Jan ukázal, že zahynuli právě ti lidé, kteří se té výměny darů nezúčastnili. A jim se ukázalo, že vlastně účast v tomhletom koloběhu má asi takovou funkci, jako má pro nás dnes sociální pojištění, řekněme.
Je to prostě tak, že ti, kdo v tom se toho účastní, tak mohou počítat s tím, že když bude zle, tak někdo jim pomůže. Když to ti, kteří jsou mimo, nic takového nemají a když je prostě zle, tak opravdu zahynou. V té vesnici, kterou zkoumal, zahynulo tuším 5 nebo 8 lidí hlady a byli to všechno lidé, kteří se v těch knížkách darů vůbec nevyskytovali. Ne, že by byli tak chudí, ale prostě nějak, z nějakých důvodů se v té věci neúčastnili. Takže tím je jakoby, ten celý zvyk je jakoby zakotven v něčem, to, co na první pohled vypadá jako jakási nesmyslná ozdoba, fakticky má tenhle ten význam, je to jakési zpřítomňování těch zájemných závazků a solidarit, které se pak velmi dobře hodí, když je zlé. K té lidské společnosti samozřejmě patří také konflikt a válka. Už jsem to naznačil v souvislosti právě s potlačem. Na rozdíl od kůly, která je velmi mírumilovná, kde nikdy žádný konflikt nevzniká, ten potlač je poměrně bojovný a ty konflikty tam vznikají. Ještě musím jenom naznačit, když se začalo pátrat po stopách potlače v různých společnostech, tak ti autoři žasli, kde všude se taková zmínka najde. Například na to, že tak v nejstarším římském zákoníku 12 desek, který byl vytesaný do kamenných desek, a tedy musel být formulován velice stručně, hrozně stručný, až to dalo práci, nebylo jako to natisknout na počítač. A díky tomu jsou ta jeho ustanovení, on se zachoval jenom ve zlomcích, a ty ustanovení jsou často záhadný, takže se neví, co to bylo. A jedno z těch ustanovení, takových velmi záhadných, říká, kdyby zaspíval píseň, bude popraven. Tak teď se nikdo nevěděl, co to může znamenat. A nakonec se souvislostí v jiných kulturách se ukázalo, že to velmi pravděpodobně je zákaz potlače. Že to, že pozvete hosty a teď je začnete soustavně urážet, dřív nebo později vede k masakru, a tedy to ten římský zákonodárce už přímo zakázal. Ta píseň tady zřejmě znamená v technickém slova smyslu tuhle posměšnou píseň na ty hosty. Tak takovýchhle stop se našla strašná spousta, které ukazují, že všechny archaické společnosti něco takového měly a něčím takovýmhle se pohromadě udržovaly. Konflikt a válka je něco, co vzniká samo od sebe, o to není potřeba nijak zvlášť pečovat. Zajímavé je sledovat, jak se společnosti pozvolna učili s těmi konflikty zacházet. Jsou ty popisy konfliktů v těch archaických společnostích jsou někdy velmi zajímavé. Uvedu jeden příklad také z Tichomoří, kde ty sousední vesnice pořád sledují vývoj každá ta vesnice sleduje, jaký je vývoj v těch okolních vesnicích. A když mají dojem, že tam nějak těch lidí ubejvá, tak si nejdřív vyzkoušej, tak se jaksi vydají na válečnou výpravu, ale jenom s holema, s klackama. A vyzvou ty sousedy na jakýsi souboj někde na poli, na neutrální půdě, někde na venku. A když se ti vyzvaní, když se statečně brání a v tom jaksi simulovaném konfliktu s těmi klacky, když dobře obstojí, tak si to ti útočníci rozmyslí a všechno zůstane při starém. A když by, nedej pánbu, ti napadení nebo ti vyzvaní se nedokázali dostatečně bránit, tak se během několika týdnů se ta útočící vesnice sebere, přepadnou je s oštěpy a noži a pobijou a tu vesnici jaksi zaberou, obsadí.
Takže jo, tak takovýchhle věcí je taky celá řada, kde si ten konflikt je nějak ritualizovaný, má nějaká pravidla a tak dále. A jedna z těch věcí je také to, jak se ty společnosti snaží těm konfliktům předcházet. Vědí, že se to nedá, že se nedají zrušit, ale že se... Tak vidíte, jak jsem začal povídat. Ano. Tak a teď už jsme minule mluvili o tom, jak se lidský život změnil ve chvíli, kdy lidé začali obživu pěstovat. To znamená, kdy se usadili a kdy začali soustavně pracovat. Začali obdělávat půdu a pěstovat to, co potřebovali k životu. Už jsem se tady zmiňoval minule o tom, že tohle znamená obrovskou proměnu lidského života, že předně tedy lidé musí věnovat mnohem víc času té své obživě, že ji nenajdou nikdy hotovou, musí si ji připravit. Musí, a tak. Ale zároveň jim to umožňuje, aby v tom, protože se uživí z poměrně malé výměry půdy, říkal jsem vám, že tím zemědělským způsobem života se může uživit až, řekněme, 50krát víc lidí, než v tom, při tom lovu a sběru, tak se ti lidé mohou to své okolí, které se, pokud jsou usedlí, tak to okolí je pevné, ho mohou do něj investovat. Mohou ho meliorovat, klučit, hnojit a tak dále, prostě mohou do něj investovat práci. Jestli jste někdy viděli snímky, bohužel jsem si tady žádný nevzal, jak vypadají takový ty terasovitý, takový ty terasy na pěstování rýže, typicky třeba v Číně nebo v Thajsku, kde v těch horách jsou to prostě neuvěřitelně propracovaný horizontální. Jo, vypadá to jako vrstevnice na mapě, protože ta rýže se musí zavlažovat, zavodňovat a tedy ta, každý ten záhon musí být vlastně vodorovný. On tedy sleduje tvar toho terénu a jsou takhle nad sebou, že jsou to obrovské tisíce a tisíce kilometrů takovýhle plantáží nebo políček. Tak to je výsledek té práce. Ti lidé jsou méně závislí na nějakých rozmarech přírody, ale musí se naučit, jak jsem už zmiňoval minule, jak si plánovat na delší dobu. Musí počítat s tím, že jednou do roka je, nebo možná dvakrát, když je v těch nejpříznivějších podmínkách, je té potravy spousta, ale musí se s ní pak vydržet půl roku nebo dokonce celý rok. Pokud tou pěstovanou plodinou je něco, co se dá uchovávat, tedy například rýže nebo pšenice nebo ječmen, tak mohou vznikat zásoby, přebytky a tím také něco jako bohatství, které to znamená, že ta rodina jaksi si vyprodukuje víc, než co spotřebuje. A to je základ pro jakousi směnu v tom běžném slova smyslu, kde předpoklad pro to, aby mohli lidé začít specializovat své činnosti, aby se mohli věnovat něčemu jiném, aby se člověk mohl uživit něčím jiným, než je pěstování potravy. Už jsem říkal minule, že ten přechod k zemědělskému způsobu života znamená, že ti lidé přestali žít v těch větších skupinách a tou základní jednotkou se stalo hospodářství, nebo řekněme dům, nebo rodina, bychom možná dneska řekli, nejspíš hospodářství, tedy
prostě poměrně malá skupina lidí, která má svoji výměru půdy, nějaký dobytek, otroky možná a nějaké budovy a tedy a těmi se živí. Takže každé to hospodářství je víceméně nezávislé na těch sousedních. Tím se neolit zásadně liší od toho předchozího. Protože ten zemědělský způsob života je tak strašně intenzivní na práci, tak ti lidé potřebují každou pracovní sílu a proto také ty zemědělské společnosti jsou demograficky produktivní. V demografických společnostech se rodí více dětí, než umírá lidí starých. To je, a zdá se, že to je jediná forma lidské společnosti, kde lidí přibývá, jaksi systematicky. Tam, kde se může nahromadit, kde se hromadí zásoby, přebytky a zásoby, se teď buď lidé naučí ty zásoby nějak zlikvidovat, anebo se je pokusí vyměnit. Podle Fernanda Brodela v Evropě je to dodnes vidět na každé společnosti. Tam, kde nebyla žádná lepší možnost, jak ty zásoby obilí využít, tak se lidé naučili pálit kořálku, pálit vodku, whisky a tomu podobné. Prostě pálený alkohol z obilí. Kdežto tam, kde vznikla města a tržiště, je místo toho ty přebytky vyměňovaly za něco jiného. Že to je docela zajímavý, protože to velmi souvisí právě s tou hustotou obyvatelstva a ty společnosti jsou tím dodnes poznamenány. To, že začne hrát roli, je překvapivé, jak brzy po vzniku zemědělství začne ta směna hrát obrovskou roli. A teď nemluvím o žádné rituální směně typu potlače nebo kůli, ale o té výměně, že lidé se to, co sami pěstují, vyměňují s někým jiným jako z ruky do ruky, jako by obchod. Víme, že a to je začátek, tímhle začínají města jako místa, kde je příležitost živit se něčím jiným než zemědělství. Takže s tím velmi úzce souvisí vznik řemesel, zejména těch náročnějších, například zpracování kovu. Trošku náročnější řemeslná výroba se původně dělá také doma. Tkaní a keramika jsou dlouho ženská činnost, která se dělá doma. Každý si ji dělá pro sebe. To, že se tká doma, je popsáno ještě v anglické literatuře kolem 1800, že si prostě, když mají hodně napředeno, hodně zásoby lnu, tak si pozvou tkalce, který jim to doma utká. Ne, že by si šli koupit někam látku. Keramika se také do poměrně nedávné doby jsou popsány společnosti, kde si keramiku dělá každá ta domácnost sama, například ve Střední Americe. Když se ukáže, že když se lidé mohou začít specializovat na nějakou činnost, tak se samozřejmě úroveň těch výrobků, je to na ní okamžitě vidět. Jednoduchý rozlišovací znak je, jestli hrnčíř má hrnčířský kruh, jestli se to nádobí dělá na kruhu, anebo se plácá rukama. Totéž podobně se to dá rozlišit na tkaninách a samozřejmě na kovových výrobcích, protože to zpracování kovu je ještě náročnější, a vlastně je těžké si představit, že by ho někdo dělal jen tak,
jakoby pokoutně v malém měřítku. Ty zpracování kovů už znamená, předpokládají, že se vyrábí pro trh, pro směnu. A jakmile se tahle směna začne nabírat na otáčkách, tak je potřeba, tak vzniká potřeba ji soustředit. Jednak proto, aby byla bezpečnější, a jednak proto, aby tam vznikl jaksi princip trhu, to znamená soutěž. Soutěž těch, kdo nabízejí, a soutěž těch, kdo poptávají. Tomuhle ta nejstarší města, která známe, která jsou doložena archeologicky, jsou už, já nevím, 10 000 let stará na Blízkém východě. Je zřejmé, že souvisela se směnou a s obchodem, mají vždycky nějaké tržiště a velmi brzy mají také hradby, protože to bohatství, které se ve městě hromadí, je potřeba také bránit. To město a bohatství, které s tím souvisí, pochopitelně plyne z té dělby činnosti. Tedy z toho, že ti obyvatelé se naučí dělat něco, co ti jiní neumějí. Nebo se to naučí dělat lépe než ti ostatní. To je nepochybně jaksi základní rys toho, čím si člověk může život jaksi vylepšit, je, že se věnuje stále speciálnější činnosti, kterou dělá stále dokonalej a s menším vynaložením energie. Je pozoruhodné sledovat, jak brzy ty řemeslné výrobky, ať už jsou to tkaniny, nebo keramika, nebo kovové předměty, jak dosahují velmi vysoké technické úrovně, kde se učí. Tak když si vezmete, kdybyste někdy měli příležitost se podívat do nějakého muzea, kde jsou třeba ty nálezy z pyramid, tak žasnete nad tím, jak jemné tkaniny se tam dělaly v těch 3-4 tisíce let před naším letopočtem. To je prostě nepředstavitelné. Totéž se týká těch kovozpracujících řemesel. No a na to navazuje dálkový obchod, který začne využívat toho, že tam, kde ty věci jsou, kde se rodí nebo kde se nacházejí, tam jsou levné, kdežto tam, kde lidé potřebují, jsou drahé. Ten dálkový obchod začíná také velmi brzy, možná ještě dřív než zemědělství, a předmětem toho dálkového obchodu dlouho jsou jenom luxusní předměty, luxusní věci. Drahé kovy, drahé kameny, některé materiály vzácné, například rumělka, červená barva. No, jak už řeknu dálkový obchod, tak samozřejmě přicházejí na řadu cesty. Tohle všechno potřebuje cesty, které ti zemědělci moc nepotřebovali. To staré zemědělství bylo založeno na tom, že co si tady vypěstujeme, to máme, co si nevypěstujeme, to prostě nemáme. A tenhle ten princip se jaksi čím dál tím víc ruší, a tedy hrají čím dál tím větší roli také cesty. Na tom je vidět, jo, a celý tenhle ten vývoj, který pochopitelně vede k mnohem bohatšímu, pohodlnějšímu a jaksi bezpečnějšímu životu, je závislý na tom, že někde je dost lidí. Že tam, kde je příliš řídké osídlení, se nic takového nemůže stát. Tam prostě se obchodník neuživí, řemeslník neuživí a každý musí koukat, aby se nějak uživil sám. S tím obchodem a cestami samozřejmě souvisí potom vznik peněz, do kterého, což je také kapitola strašně zajímavá, které se tady bohužel nemohou věnovat. Ale už jsem řekl, vyslovil jsem slovo město. Město je tedy
staří Řekové tomu říkali synoikismus, sestěhování mnoha lidí na jedno místo. A to podle řeckých bájí a těch starých textů, účelem toho sestěhování byla obrana. Potřeba bránit se proti dravým zvířatům a proti loupežníkům, lidem, kteří je ohrožovali. Je ten kouzelný, to nádherné vyprávění v Platonově dialogu Protagoras, kde Protagoras líčí, jak vznikla lidská společnost, říká právě tohle, to, že dokud lidé bydleli v té přírodě, tak byli bezbraní proti vlkům a lvům, dokonce se tam říká, sestěhovali se dohromady a tím si strašně pomohli, jenomže se ukázalo, že dřív nebo později vymysleli, že v té obci ta obec bude mít hradby. Skutečně z archeologických nálezů plyne, že poměrně překvapivě brzy se ta města si mohla dovolit postavit hradbu. A zároveň také přišli na to, že se v tom městě musí zařídit nějaká autorita, protože jinak ti lidé začnou být jeden druhému velkým nebezpečím. Takže z toho plyne jednak tedy ta potřeba tu městskou, to město je umělá krajina. Městský člověk, což jsme my všichni, předpokládám, žije v prostředí, které je udělané lidskýma rukama podle lidských představ. A když tam někde je nějaká podivná přírodní nepravidelnost, jako strž, nebo díra do země, nebo nedej pánbu potok, nebo řeka, tak se musí nějak zlikvidovat. Tak je potřeba ji zasypat, přemostit, udělat tam silnici a chodník a tak dále. Prostě žijeme v prostředí, které jsme si udělali a které je pohodlné, bezpečné a v těch starých společnostech vždycky se muselo zvlášť bránit. Z toho plyne pro město charakteristické, že v historických městech je nouze o prostor. Hradba byla strašně nákladná věc, kterou si mohli dovolit jenom prosperující města a i ta musela s tím rozměrem té hradby velice šetřit. Proto také, když přijdete do jakéhokoliv historického města, tak jste překvapeni tím, jak jsou tam úzké ulice, malý náměstí, nikde žádný zelený plochy a tak dále. Prostě ta plocha je využitá, jak se dá. To moc hezky vidět, když nebudete mít co dělat, tak se pusťte si Google Earth a podívejte se na staré město v Praze. Krásně uvidíte ty čtvrti, ty části starého města, které zůstala ta středověká zástavba a kde opravdu není kam plivnout, kde jsou nepatrné dvorečky a všechno zastavěné a tak dále. Proti tomu, jak vypadají potom jaksi moderní čtvrti, a ne Vinohrady, nebo kde jsou ty veliký dvorní prostory. V Praze je to zvláštní tím, že tohle nastalo už na Novém městě. Nové město je jedna z prvních městských založení, které je jaksi nepřiměřeně veliké. Ta plocha tu plochu se podařilo jakž tak zalidnit až v 19. století. Ale to historické město charakterizuje právě ten omezený prostor, který protože to místo uvnitř hradeb je strašně cenné. A když vznikne průmysl a začnou se do měst stěhovat chudí lidé z venkova, tak se všichni bydlí za hradbami, vně těch hradeb. Město je ten umělý svět, který je na jednu stranu stálý, právě ta hradba a ty všechny infrastruktury a tohle jsou věci, které mají vydržet.
měst, ti zakladatelé měst si dávají záležet na tom, aby jak si lidé byli přesvědčeni, že to vydrží, že má smysl do toho také investovat. Ale na druhé straně je zároveň také město jaksi příležitosti k životu velmi pohyblivé. Ten obchodník, jak už jsem řekl, je člověk, který jaksi žije z toho, že vozí věci někam daleko, kde jsou vzácné, někde je, jo, tak prostě. V zemědělském a tím spíš ve městském prostředí se základem lidských vztahů přestává být příbuzenství a stává se jim sousedství. Jo, na vesnici to často ještě spadalo v jedno. Jo, je to totéž, protože často patrně i v Evropě vesnice byly zalidněny příbuznými. Proto mohou mít ty rodové názvy. Jo, se říká, že Popovici je vlastně název vesnice odvozený od jakéhosi kmene, od jakéhosi Popovice, který náčelníka a jeho příbuzných. Takže ty vesnice, tak jako donedávna v Číně, byly patrně také osídleny příbuznými lidmi. Ale ve městě už nepochybně, jak si místo toho příbuzenství hraje větší a větší roli sousedství, důležití jsou lidé, kteří bydlí kolem, ne ti, kteří jsou příbuzní, právě proto, že městský člověk se může odstěhovat. Ti příbuzní často jsou někde doví kde. A tím se také mění ta představa, co je domácí a co je cizí. Ten městský v tom venkovském vesnickém světě, když se někdo přistěhuje, myslím, že už jsem to tady minule říkal, tak buď všichni říkají novák, protože to je důležitá charakteristika. Je to jako dneska by se řeklo náplava, nebo přivandrovalec, nebo jakýsi. Jo? A je to tak důležitá charakteristika toho člověka, že mu to zůstane jeho potomkům na celá staletí. Všichni budou nováci, nebo novotní, nebo nojmani, nebo tak. Ve městě už tohle neplatí, protože ve městě fakticky jsou všichni nováci. Tam není ta, i když se později ve městech vzniká jakýsi patricia, takový ti starou sedlíci, tak nikdy nehrají takovou roli jako v tom venkovském světě. Z toho ten prosperita měst, která je úžasná, vede k tomu, že ten obchod jaksi je čím dál tím významnější, to bohatství, které se ve městě soustřeďuje, jak si dělá větší a větší, propůjčuje těm měšťanům, respektive jejich vladařům, čím dál tím větší moc. A to bohatství se zároveň také musí čím dál tím víc jako bránit. A tedy právě ten úspěch měst vede ke vzniku státu, tedy oblastí, které mají nějakou autoritu, která se snaží o monopolizaci násilí. Už jsem řekl, že město je charakterizováno určitým bezpečím, platí ku podivu dodnes. Většina lidí si myslí, že ve městech je nejvíc zločinců. Naopak sociologické výzkumy ukazují, že nejvíc násilných zločinů se děje pořád na venkově. A ta města tím, jak si expandují, jak se pohybují, jak vytvářejí své odnože vzdálené, to, čemu se později říká kolonie, tak se vlastně směřují ke společnosti, kde žijí vedle sebe lidé, kteří si nerozumějí, kteří jsou si, jo, kteří
se dokonce aj těžko domluví. Jo, ty obchodníci prostě mají jakoby jednoduchý způsoby, jak se domluvit s těmi zákazníky, ale už v těch starověkých městech nejpozději od 5. 8. století před naším letopočtem už vznikají města, kde bydlí vedle sebe lidé, kteří si nerozumějí. A tedy v těch starověkých městech je to tak, že vznikají něco jako geta, jakési etnické čtvrti v těch městech. Nejlépe je to vidět v Jeruzalémě, kde se dodnes zachovaly ty 4 původně etnické čtvrti. A to si umíte představit, že to je najednou jako úplně jiné prostředí, než ta přirozeně homogenní osídlení nějaké zemědělské oblasti. No a v tom střetávání kultur také, to už jsou věci, které můžeme sledovat na písemných záznamech, literatuře, kde na sebe narážejí ty různé mýty a mytologie a kde jaksi tím pádem také ztrácejí svoji přesvědčivost a vznikají takové věci, jako je racionální věda a zejména filozofie. Filozofie vzniká z tohoto střetání těch kultur a těch mytologií, které se navzájem zpochybňují, takže vzniká potřeba nějak tu skutečnost etablovat, dopracovávat se k poznání té skutečnosti nějakou diskusí a tak dále. K těm městům bych měl ještě asi města jsou základem státu. To, co my dnes si pod státem představujeme nějaký víceméně rozsáhlý územní útvar, kde se musí vládnout nějak složitě. Ale státy původně vznikají jako městské státy. Všechny to, čemu, jo, když se v souvislosti se starověkým Řeckem řekne stát, tak se tím vždycky myslí město. Žádný nic jiného tam nebylo. Teprve mnohem později se ta města dávají dohromady a vznikají nějaké širší útvary politické, které jsou ale už připravené tím městským způsobem života. To znamená tím, že město při pohledu zvenčí vypadá, to už si dnes neumíme jaksi zpřítomnit. Pro nás je město tak samozřejmá věc, že si ani jaksi neuvědomujeme, v čem to žijeme. A když si představíte lidi, kteří poprvé v životě viděli obchod, třeba obchod se zeleninou, tak to musel být pro ně šok, co všechno může ten městský člověk mít, aniž by pohnul zadkem, aniž by se moc, jo, se stačí šáhnout do vedlejší bedny. Ten výběr možností, který má, který město poskytuje, něco, co jak si muselo lidi odjakživa šokovat. Máme také doklady už ze starověku, jak ti venkované se na to dívají se závistí a s odporem, s hrůzou, kam tohle vede, tahle ta rozmařilost a to, ty nesmyslně široké možnosti, co všechno člověk může, což že tak, to je něco, čím to město přitahuje, ale zároveň předpokládá, že ti jeho obyvatelé se umějí poměrně výrazně disciplinovat. Na rozdíl od toho zemědělského způsobu života, kde konec konců si ty jednotlivé rody tak moc jaksi nelezly do kuchyně,
a měli jakousi větší, byli od sebe víc oddělené. Tak ve městě, ať chcete nebo nechcete, ti sousedé jsou velmi těsně u sebe. Když někdo dělá doma kravál, tak nejenom v paneláku, ale i v běžné zástavbě malého města, ti sousedi to vědí, tak si mají se, ať chtějí nebo nechtějí, tak se na tom kraválu také podílejí. A teď z té nesmírně hustého osídlení vzniká spousta na jedné straně prospěšných a na druhé straně škodlivých jevů. Tam na jedné straně je, už jsem zmínil, je to bohatství, pohodlí toho městského života, kde jako ve městě normálně jak si nejdete nikdy blátem, že? Skoro nikdy. V městě všude, kde chodíte, tak máte dlažbu nebo asfalt. Všude, kde jsou schody, máte, kde je svah, jsou schody. Schodu je zábradlí. A tak dále, a tak dále. Prostě to městské prostředí je přizpůsobené lidskému pohodlí a bohatství. Je velmi, dělá spoustu věcí pro to, aby tam bylo bezpečno. Vemte si nejenom hradbu, ale vemte si také takové věci, jako je pouliční osvětlení třeba. To je něco, co na vesnicích vzniklo až ve 20. století, spíš ke konci. Město dává, poskytuje s lidem příležitost k velmi rychlému sociální mobilitě. Člověk, který přijde do města a má štěstí a je schopný, tak může velmi rychle zbohatnout. To se vám na vesnici nemůže stát, protože to, co produkuje bohatství, je pevně rozděleno mezi ty stávající rody a když tam někdo přijde, tak zůstane vždycky bezemkem nebo žebrákem. Město nabízí teda vzestup a samozřejmě ale také každá městská existence je ohrožená tím, že padne, zbankrotuje, vyhoří, schoří mu majetek a tak dále. Ten způsob obživy, už jsem také minule říkal, vyžaduje docela jiné schopnosti, nebo přesněji řečeno honoruje jiné schopnosti. Zatímco v tom loveckém a do jisté míry ještě zemědělském způsobu života hraje třeba roli fyzická síla, ve městě je to výjimečné, že kolik je městských povolání, která by dnes potřebovala fyzickou sílu. Jsou taková, ale jich velmi málo. Naopak to, co je potřeba, je odvaha, vynalézavost, nápady a také štěstí. To, že městský způsob nabízí obrovskou šíři různých kariér, různých činností a možností obživy, je jedna z věcí, které do měst všechny lidi odjakživa táhnou. To městské prostředí přitahuje tím množstvím příležitostí. A lidé, kteří jaksi, jsou dnes lidé, kteří jaksi sní o tom, že by chtěli bydlet v přírodě, někteří to zkusí, ale málo kdo to dokáže, protože když přesedlají na ten městský způsob, na ten zemědělský způsob života, tak teprve žasnou, jak je omezuje jejich svobodu. Několik přátel se takhle odstěhovalo a měli dobytek a teď zjistili, že když máte dobytek, tak se nehnete. Není žádná dovolená nebo nějaké cestování, nebo nic takového. Prostě dokud, když je tady dobytek, tak každé ráno se mu musí něco dát. Se o něj musí postarat. Takže ten městský způsob znamená neuvěřitelné uvolnění rukou, rozšíření možností a samozřejmě také určitá rizika. Z těch technických problémů
asi první, na který lidé všude narazili, byla voda. Protože pochopitelně při té obrovské hustotě obyvatel už se nemůže spoléhat na studny, zejména proto, že ti obyvatelé každý, no, když při tom venkovském způsobu života, když je na kilometru 20-30 lidí, tak je to něco úplně jiného, než když je na čtvereční kilometr několik tisíc lidí, jako je tomu v intravilánu, tedy uvnitř měst. Voda a odpady, proto se už stará města zpravidla staví na řekách, protože přece jenom řeka je jakýsi zdroj vody, i když velmi často problematický. Říční voda nikdy nebyla moc kvalitní. Tedy v Praze je to tak, že až do 16. století má každý dům svoji studnu a svoji žumpu. Ty jsou víceméně vedle sebe, no ale tak to vždycky bylo, tak to je. V 16. století se začaly budovat vodárny, až se ukázalo, že ta voda z řeky je lepší než z té studny. Takže v Praze máme od 1550, 1560 se začínají budovat veřejné vodovody a vodárny. Ty věže, které stojí u Vltavy, to jsou všechno vodárny. Ta, co je na Novotné Olávce, ta, co je tady v Smíchově, ta, co je v Mánesu, ta, co je na Františku, to jsou všechno takový ty podivné věže, které stojí vlastně stály na břehu řeky. To byly všechno vodárny, které čerpaly vodu nahoru a odtamtud se samospádem pouštěla do rozvodů po městě. V 16. století už je po starém městě, tuším asi 20 jakoby těch vodovodů, těch stojanů vodních, což nejsou studny, nejsou to pumpy, ale jsou to vlastně ústí toho vodovodu, kde je možné si vodu načerpat. Někde jsou to kašny, někde jsou... Mnohem takže od 16. století už se začíná s tou vodou něco dělat, ale odpadky vydrží ještě mnohem déle a vlastně první jakž takž kanalizace, o kterých se to dá říct, vznikly až ke konci 19. století. Něco přes 100 let, co máme v Praze, jakouž takou kanalizaci. Pochopitelně z toho velmi hustého osídlení měst vzniká nebezpečí požáru. Ty požáry byly, dnes vůbec neumíme představit, když se podíváte na historii jakéhokoliv českého města nebo městečka, tak vidíte, že to je série požárů. Městečka vyhořely každých 50-100 let. A to tak, že tam nezbylo nic, že zbyly holí zdi. Teprve v 19. století se začaly jaksi obce vytvářet nějaké stavební řády a například zakazovat hořlavé krytiny na střeše. Po celý středověk bohatší lidé měli šindel, tedy dřevěnou krytinu, a ti chudší měli slámu. Si umíte představit, že když začalo hořet, no tak ty slaměné střechy, to šlo velmi rychle. Od 19. století se tohle zakazuje a taky ty požáry, tedy vlastně už nevíme, co to je. Současně se vznikem hasičských technik a tak dále. Totéž se týká epidemií, které ta města jak si postihovali od nejstarších dob.
samozřejmě také v souvislosti s těmi hygienickými podmínkami a tak dále. A ve městech také vzniká jiné, jaksi zločinnost jiného druhu, zejména hospodářská zločinnost, krádeže, úpeže a tak dále. A když si tohle dáte všechno dohromady, tak přijdete na to, že město je zvláštním způsobem závislé na tom, aby v jeho okolí panoval mír. Město sice dokáže jaksi zajistit jakž takž bezpečí uvnitř hradeb, ale už třeba obchod se nedá provozovat jenom vevnitř hradeb a závisí tedy na tom, jak dalece jsou bezpečné cesty. A to, aby je panovník dokázal obhájit, aby panovník dokázal jaksi zajistit jakési také bezpečí na celém území státu, to je také něco, co začíná až někdy se začátkem novověku, v 15. 16. století, kdy město je vždycky bylo a je a zůstává vlastně velmi zranitelné. To je něco, co si dnes neuvědomujeme, ale kdo zažil některou z těch světových válek, tak si pamatuje, že za války prostě ve městě byla nouze. Že za první války zahynuli tisíce lidí hlady ke konci války, například ve Vídni, i v Praze byly takové případy. Za druhé světové války byla to zásobování sice lépe organizované, ale přece byla ve městech velká nouze. Protože všechny ty městské vymyšlenosti, které si tady můžeme udělat a s kterými si můžeme hrát, těch se nenajíme. A tak město zůstane vždycky jaksi choulostivé, vystavené tomu, že když vypukne válka nebo přestane být bezpečno, tak ten obchod začne váznout a tím také ten zdroj té městské obživy. A když, tak jako to bylo i za druhé války najednou, ty jakoby kulturní všelijaký statky ztrácejí hodnotu ve srovnání s obyčejným jídlem, které je prostě nouze. A tak ta města jsou sice místy života velmi bohatého, pohodlného a bezpečného, ale zároveň také závislého na, řekněme, politickém vývoji. To, co město je z povahy věci závislé, závisí na úrovni bezpečí a na jaksi šancích na udržení míru. Městský život, už jsem to naznačil, znamená život mezi cizími lidmi. Mohu říct ještě ze svého dětství, že když jsme přijeli k příbuzným na venkov, tak první, co následovalo, byla, že nějaká teta začala vyprávět, co se všechno za ten rok stalo. My jsme na to koukali jako kluci, jako vejři, protože jsme o tom nic nevěděli, co se kde hořelo a kdo se oženil a kdo se narodil a kdo umřel a tak dále. Probrala tu vesnici prostě baráku a považovala to za jakoby důležitou informaci. Že trvalo to 2 hodiny, každý vždycky, když jsme tam přijeli. A jak si zůstalo mi v hlavě pár jmen, kterých bych mohl jmenovat, ale to je tak asi všechno. Tohle je něco, co prostě, i když ti lidé nebyli příbuzní, tak prostě žili mezi sebou, viděli si do talíře a byli na sobě dost závislí. Občas se přece jenom potřebovali. Tohle všechno se ve městech vlastně odbouralo, protože aspoň v mírových dobách se ti sousedé vlastně nepotřebují.
Všechno, co potřebujeme, nám zařizuje magistrát a stát a policajti a nevím kdo všechno, obchodníci a tak dále. A vlastně ty sousedy potřebujeme jenom za mimořádných situacích. Tak dnes je běžné, že na sídlištích se lidé sousedé ani neznají. Když nemají na dveřích cedulku, tak nemusí ani vědět, jak se jmenují. Tím pádem ty dané vztahy, ty, které jsou dány právě třeba sousedstvím nebo tak, ty jsou poměrně povrchní, pokud vůbec, no, tak se ti lidé třeba pozdraví nebo tak a to je všechno, jinak o sobě moc nevědí. A ty skutečné vztahy si lidé volí sami podle nejrůznějších kritérií. Samozřejmě v tom hraje jistou roli příbuzenství, ale jinak jsou to, já nevím, chodí do stejného spolku, nebo hrajou fotbal, nebo loutkový divadlo, nebo něco takového. Zkrátka, ty skutečné přátelské sítě vztahů nejsou předem dané, ale člověk si je buduje sám. Podívejte se někdy na to, jak vypadá váš diář a budete překvapeni, kde jsou ti vaši blízcí. Samozřejmě ve městě vznikají takové problémy, jako je orientace. Ve městě se dá zabloudit, že? To je docela důležitá věc. A městský člověk se tedy musí v tom městě nějak vyznat, když historická města to jaksi podporují tím, že jsou tam nějaké věže a tak dále. Když přijdete na nějaké sídliště, tak se vám často stane, že se ptáte na nějakou ulici a ty lidi říkají, já nevím, já bydlím tamhle v tom okně. A s tím také souvisí právě s tou, jaksi, s tou masovostí a s tím, že jsme pořád mezi lidmi, na ulici, v obchodě, v metru, v autobuse a tak dále, tak vzniká velká potřeba soukromí. Městský člověk je velmi, jaksi, velmi záleží na tom, aby měl nějaké soukromí. Všimněte si, jak dnes je zase, se jakoby, jak i v bytě se rozlišují ty prostory, kam můžete zavést hosty a kam je nevedete a tak dále. A člověk potřebuje to soukromí a potřebuje také, a jak si musí se naučit, zbytečně ty své sousedy a blízké lidé na blízku neobtěžovat. To pro lidi, kteří přijdou z venkova, je to jak si se tomu strašně diví, jestli jste viděli třeba Panel Story, Chytilový, to je krásný film, kde se ukazuje, jak ten dědeček přijede na sídliště. A teď žasne nad tím, jak ty lidi tam spolu vůbec nemluví. Ne, a naopak s každým zapřádá hovor, což ty lidi strašně štve, protože ukecaný dědek nemá co dělat. Takže na tohle musí ten městský člověk si jaksi si zařídit, naučí se takový ten bezvýrazný obličej, který nevybízí k navázání kontaktu, ale ani toho druhého nějak nenaštve. Že musí být zároveň jakoby neutrální. Nezvat k tomu, že bych si rád popovídal, protože bych si rád nepopovídal, ale zároveň také dávat pozor na to, abych toho druhého nenaštval, abych v něm nevzbudil nějakou agresi a tak dále. A tohle všechno se městští lidé učí. To je začátek takhle. A odtud také plyne taková jak poměrně značné nároky na určitou toleranci, které se na městské lidi kladou. Protože si to prostředí, v kterém žijeme, si v velké části neděláme sami, ale dělají nám ho právě sousedé. Takže to klade na lidi nějaký nárok. Měl bych teď říct pár slov o dopravě. Počkejte, jak jsme na tom s časem. No, už asi vám to neřeknu. Budu muset říct příště, to bych nerad odbyl.
takže dopravu si necháme na příště, kolegyně, kolegové. Zatím vám děkuji za pozornost a příští pondělí nashledanou.